Čauko, tady Pity, vítám vás u druhého dílu z našeho Harry Potterovského hraní, neboli Hogwarts Legacy. Jsem stále nemocný, takže dnes nás prostě čeká pokračování v tomhletom příběhu, ať se vám to líbí nebo ne. Dostali jsme se k bradavicím a teď už nás čekají pořádný kouzelnický čarymáry. Jdeme na to. Tak, přijeli jsme tady k bradavicím a čeká nás pravděpodobně nějaká úvodní ceremonie. Budeme tam s těma prváčkama stát, to by bylo vtipný. Oh, good. Oh. We haven't missed the sorting ceremony. Oh, zvládli jsme to příčas. My se musíme rozdělit. Nejsem expert, ale... Oh, my máme hábit. OK. Takže musím studovat tu věc, kterou jsme našli nejdřív, jak to jde. Ale ty musíš samozřejmě prostě dělat jiný věci, že? Oh, bude to tajemství, nikomu to neříkejme. OK, pane. Nebojte se. Ready for the sorting ceremony? Oh, jsi připravený na rozřazovací ceremoniál. OK, ty už tam čekají. Oh, ten taky nevypadá moc pozitivně. Kdo to je? Oh, on nemá pana Figarát určitě. Tak. Právě k nám běží někdo. Ježíš, my jsme teďka... Phineas. Phineas Black! Připrav se potkat svého ředitele. Oh, můj bože, Black? Takže Blackovi furt mají nějaký prostě potomky, OK? Figu! Díky, že jsi se k nám přidal. Oh, rozřazovací ceremoniál je u konce. Byly tady komplikace. Komplikace? No, goblinní problémy. Ticho, goblini. Nemám čas tady na ty tvoje goblinní věci. Ztrácím s tebou trpělivost. Když budeš šťastlivý, možná to ještě zvládneme. Rozřadíme tě. Budeme v kontaktu. OK. Tenhle týpek nevypadá moc pozitivně. O, tady máme třídu. Nebo všechny třídy samozřejmě, všechny studenty, ty se přežírají. A my musíme mít samozřejmě hlad, ale... O, ten vypadá trošku jako Harry, a čo? Jo, všichni podle mě chtěli vypadat jako Harry. Profesor Weasley. Ještě máme jednoho, který... Oh, to je profesorka Weasley! Oh. Ale to není Hermiona, tohleto. Nevadí. Já myslím, že ten příběh se odehrává trošičku po Harry Potterovi. Nebo před? Možná před. Možná to zjistíme. Oh, tady máme klobouk, který nám teďka řekne, co nás čeká. Tak. Jak už jsem říkal... Oh. OK. Oh, trošičku starší než ostatní. Nejsi? Ano, jsem. A přišel jsi už tady s preferencemi. S nějakým očekáváním. Je to tak? Jakoby jo, ale tady ještě uvidíme, co se stane, protože já jsem docela nerd na tyhle Harry Potterovské věci, takže já jsem si už před lety dělal na Pottermore takový ten dotazník, jakože kam patříte, tam bylo hromada otázek a tak dále a tak dále, takže mám předvyvolený, nebo s tím dotazníku mi vyšlo, že patřím do Nebelvíru. Tak uvidíme, jestli nás to zařadilo taky do Nebelvíru, nebo jestli budeme set nějaký dotazníček. Tak, no, já rozhodně nebudu chtít studovat. Já chci... Oh, ano, chci objevovat bradavice a koukat se na to, jak to je krásný. Indeed. Ano, jsem určitě jakoby velice dobrodružný typ. Ale učitele bude mít velký problém s tím tě učit. Ale máte statečné srdce, to je pravda? No jo, no jsem prostě zlatíčko. No. Jasně. Nekecej do toho... do Gryffindoru chci? Yes. Takže dámy a pánové, trošičku mě to přednastavilo, protože... Před lety jsem samozřejmě patřil do Gryffindoru a patřím tam neustále. Takže ano, já si souhlasím s tím letím domem. Ano, patříme do Gryffindoru, nebo Nebelvíru. Tak, nebudeme to prostě řešit. Jo, ono to je tady v této hře trošičku jedno. Gryffindor! Tak všichni zatleskají. Uhu. Krása, tamhle vzadu vidíme nějaký učitele. Tak tady Weasleyovic. Weasleyovic, nebo to je Molly? Tramoli, ne, nějaká jiná, jejich dcera. Já doufám, že to zjistíme. Tak,
Dali nás tady krásně do Nebelvíru, i když nevypadáme úplně. A ještě jedna věc. OK, takže nebude fanfarfal. OK, to dává smysl, nemáme na to vůbec čas. Nevadí. No, nezabanoval lítání, ale prostě... Jo. Neprovokujte. Ano, máte se soustředit na vaši akademickou budoucnost. No jasně. OK. Takže škola začíná zítra. Jsem řekl, že máte hodně co dělat před hodinami, které vás čekají zítra. Takže to rozpustil. OK. Tak nevypadá moc pozitivně, frajer. Docela přivítání. Je to milé vás vidět. Profesorko Vizová, ukázala byste studentovi vaše budovy, nebo vaše místnosti, protože ona pravděpodobně bude mít na starosti Nebelvír. Já jsem profesorka Vizová. Moc mě těší, profesorko. O, ano. OK, takže ona má na starost prostě Nebelvír a teďka nám ukáže, co a jak. Krásný. Tak. Čapkáme to tady s ní. Ona se prostě do nás zase naváží, že jsme páťáci a teprve začínáme. Pamatuju si, když jsem poprvé vstoupila do gryffindorských místností a komnat. Vy jste byla Gryffindor? Já jsem. Musím za heslo. Password? No tak to bych si já nikdy nenaučil. Grata domum. Grata domum. Tak to jsem zvědavý. Doufám, že to nebudu potřebovat v budoucnosti. Grata domum. Řekl bych, že tenhle ten druhý díl bude takový odpočinkovější než ten první. Začneme prostě studovat a objevovat město a bradavice. OK. Děkuji, profesorko Weasleyová. Jasně. Doufám, jako předtím mě tady snažil zabít nějaký Ragnarok nebo něco takového. Ragnar. A teďka si jdeme v podě schrupnout, protože nic se nestalo samozřejmě, nebudeme to s nikým řešit, žádný psycholog, nic. Tak, asi jsme se v podě vyspali. Ježi, my vypadáme fakt hrozně. Napište do komentářů, jestli se vám naše postava líbí. Tak, všichni odešli, všichni se na mě vykašlali, skvělý. Tak, kouzlit můžeme. Chtělo by to... Jo, my nemůžeme nic. Tak, co má naše postel? Tadle? Máme usláno aspoň? Já vypadá to, že jo. Můžu tady rozbít věci? OK, nemůžu, nevadí. Tak jdeme dál. Tak. Revelio, jdeme 14 metrů, takže my jdeme asi dolů, hádám. Tak, hůlku mám připravenou. Tady nějaký pohár. OK, ten nezjistíme, lavice. No jo, jsme lvíčci, hihi. Tak. OK. To si myslím... Nebyl náš plán. Jak to jsem zase nahoře? Já jsem vyběhl nahoru? OK, řekl bych, že mám problém se dostat z místnosti. OK, my musíme jít sem, podle mě. Ne, tady jsme byli, tak nahoru. No nevadí. Jako, jo, jsem trošičku vystrašený. I tohle je frér, který proti nám bojoval, ne? Ale ne, tohle je asi plechový. Tak. A našli jsme teda východ z té tajemné komnaty, svítí tam modře nějaký věci. Jsou tam lidi? Ne, zatím ne, bez lidí. Bradavice jsou bez lidí, všude jsou poháry. Ahoj. Oh, to je zamčený. OK, ten nám nic neřekne. Vy nám nic nebudete říkat? Jsem jako směje, nebo co? Hej, kámo. Oh, může to rozbít? Vypadá, že se směje, nebo že se vrací, nevím, co je lepší. Tak. Slyším nějaký hlasy. O, oh, studenti! Tak, a teď otázka, budeme přátelští nebo budeme zlí? Tak, co je to za věc? To asi zatím nevím. Nevadí, zatím nevíme. Tak, ale vidím tam nějakou truhlu. Když tam bylo, OK, to nemůžeme rozdělat. Mám tři úkoly. Mám se bavit s Gertem, s Nelly a s Kresoudou. OK. Takže jdeme najít. My se jdeme najíst. Napít. Takže se napijeme. OK, to je trošičku divný, kámo. Popálený, tak. Trochu se i najíme. OK, nemáme žádný hý... Všichni tady čarujou. Tak, dojď si ty.
Oh, Garrett Weasley. Cože? Vážně to nechcete zkusit? Uvařil jsem ho sám. OK. Zdravíčko. O, oh, Jussi, ten páťák. Velice mě těší, jsem Garrett Weasley. Slyšel jsem o tom, jak jsi sem cestoval. Doufám, že jste v pohodě s Figem. Oh. Takže už všichni vědí, že ten kámoš, nebo že nás napadli drakem a... Oh. Draci. Jsem hodně rád, že jsi tady. Díky, Garrette. Jsem tady tak rád. Jsi příbuzný z Weasleyovic? Oh, teta. OK, dostáváme se teďka do fáze, kdy máme už odpovídat. Je to jeho teta, tak to my nechceme, že jo? Oh, to musí být divný. Does having your aunt here make things difficult? Oh. More than you'd think. Most people assume I can't get into trouble or be given attention. No jasně, všichni si myslí, že seš... Aunt Matilda tends to treat me as if I'm a first year. Keeps too close an eye on me. It's all a bit suffocating, no, všichni mu to dávají prostě za zlý, že jo? She means well. And she's an incredibly powerful witch. She'll have your back. OK. Takže on říká, že je to trochu blbý mít prostě jako tetu, tady ředitelku jeho koleje, a že všichni si myslí, že mu všechno projde, ale je to vlastně obráceně. Tak. Kámo, co, zajímá mě, co stopil? Okay. Takže on vaří nějaký chujoviny trošičku. OK, ale nevaří máslový ležák. Seems you enjoy brewing. Okay. Vypadá to, že rád vaříš, takže... rád vaříš? Můžeš udělat nějaké lektvary? Okay, trošku jiný. Okay. Takže neumí. Umí prd. I'm not certain Professor Sharp would make it. Professor Sharp. He doesn't appreciate my creativity as much as you might think. Okay. Tak rádi jsme potkali Garrett. Tak Garrett je fajn kluk, Garrett je kámoš. Jo, díky, že jsme řekl tetě. Díky, u toho taky. Hodně pihatej, no. Jak je možný, že to bude nějaký senátor. Ježiš, to jsem nechtěl, já jsem chtěl přiblížit na obliči. Že to bude nějaký senátor tady Weasleyů, který jsme viděli z Harry. Tak. Tamhle někdo lítá a... Počkej, co je tohle? OK, myslel jsem, že to udělá větší rambal. Ježiš, holky tady drbou, že je někdo hluchej. My se teď máme bavit s Nelly. OK, Nelly byla ta nahoře. Ježiš, proč jste tak napjatí? Je to bezpečný. Kámo, ty jsi tam jako skočila, zlomila si teďka v kotníky a kolena. OK. Prostě ráda lítá. What? Vyletěla na věž Gryffindora? Bez koštěte? To je blázen. OK, s Nelly chceme kamarádi určitě. Nelly je blázen. Slyšela jsem o tobě. Je to pravda? O tom drakovi? Yes. A budeme teďka machrovat? Chceme na Nelly zapůsobit. Oh, bylo to nic, co bych nezvládl. Je to pravda. Je to pravda, ale zvládli jsme to prostě. Nelly nás má ráda. Jasně, takže přivedli jsme vzrušo. Bojovala jsi někdy s drakem? Viděla jsi někdy? Ne, nikdy jsem ho neviděla. A nikdy jsem ani neslyšela o tom, že by útočil na pouzi jako takhle. Jak jste to měli vy? OK. A nejsiš, neboj se výšek trošku? No? No, prostě je na to zvyklá. Od tý, co byla malinka. OK, od pěti už takhle lítá po střechách. And everything lurking. Okay, třeba se naučíme taky lítat. You don't need to scale a tower to see something incredible. Okay, takže ona nám teďka jako říká, hele, můžeš lítat se mnou. Tak. A jaký jsou drby o tom, jak jsem se sem dostal? Že jsi utíkl drakovi? To není všechno, to ti nestačí? Jo, všichni ostatní lodí nebo vlakem, ale ne všichni takhle čelistí draka. Drbíky. A my máme ještě ty tři šrámy na hlavě, že jo? OK, díky Nelly, určitě se uvidíme. Jo, nikdy nevíš. Bye for now. OK.
trochu divný, ale břišáky... Okej, okay, nic vidět nebylo, takže je to v pohodě. Ježíš, vy jste úplně ťuňťové malinci. A oni vědí už teď víc jak já. To vypadá jak to? Jak... Ne, nebudeme si z toho dělat srandu. Jsou to nové postavy, tady máme další čarodějnici. Kresilda. Nevím, co dělám špatně, ale není to komplikovaný kouzlo, ale... Nejde to. Proč to nejde dělat bez řeč... Ono to dělá non-verbally. Hustý. Kouzlit bez toho vyslovení je dost těžký. Stihl to jen tak? O, je pravda, že si podkřídli pana Figa? Jakože... Ano, ale... Jakože ne. Ne. Jen chvilku jsem si inspiroval, nebo... Prostě chvilinku poradil mi. O, skvělý. Ty jsi zkoušela teda čarovat bez použití slov. Ano. Mám trošičku problémy s tímhletím. Já bych řekl, že to je hodně těžší, že na to musí být hodně dobrý čaroděj. Jakože bychom byli zlí, že bychom řekli, musíš na tom ještě pracovat, holka. Budeme hodní prostě. Já věřím ti, neboj se, dostaneš se tam. Já díky. Ježiš, takže tohle to je trošičku vlez do prdelka. Je to trošičku jak Hermiona prostě, trochu. Tak jak je těžký se naučit tyhle ty kouzlíčka? Okej. Takže... Ona chtěla dát Depulso bez toho, aniž by to řekla? Trefila mu puding do obličeje. Nebyl šťastný, to chápu. A můžou všichni studenti kouzlit bez toho, aniž by to vyslovili? Ne. Oh. Bradavice tohle neučí ani do 6. roku. A potom... Okej, takže ona prostě chce být napřed. No je to Hermiona. Okej. Takže máme takovou trojku kamarádů, kteří jsou trošičku podobní Harrymu, Ronovi a Hermioně, ale to nevadí. Nevím úplně, kdo to řekl. Haló? Okej, tak ty se tady baví. Tamhle je nahoře. Tak a my se jdem podívat teda za profesorkou Weasley. Weasleyovic, okej. Ahoj. Teda dobrý den. Dobré ráno. Doufám, že jsi připraven na tvůj první den v Bradavicích. Snil jsem o tomhle hodně dlouho. Jo, jsi tady. Tak to pořádně využij. Máš pouze jeden den. Tam je duch! OK. Jasně. Jsme páťáci, ale neuměl vůbec nic, takže musíme zrychlit. Ježiš, my budeme muset dělat zkoušky na konci tohle roku. Co to je? OWLS. OK, zkoušky. OK, to nevadí. Na to jsme ready. To prostě zvládneme. To nevadí. OK. No jasně. Tak jsem zvědavý. Takže ona nám... OK, dostali jsme knihu. Here you are. S háčkem. OK. Hogwarts. Ona kouzlí. A trochu se nám rozsypalo, dámy a pánové. nevím, jestli to tak mělo být. Haló? Je úplně prázdná. Co to znamená? Co to je? Takže máme vlastně takový inventář knihu, kde budou napsány všechny ty kouzla a všechny ty věci, co my už známe. Protože, upřímně řečeno, já si to rozhodně pamatovat nebudu. Už si nepamatuju to heslo, co jsme tady měli před 10 minutama. Děkuji, profesorko. Jo, co ti myslíte? OK, takže jdeme s ní a jdeme to zkusit. Tak jdeme, pojď. Šup, nemáme čas. Jako kam bych jinam odbočil, šmudlino. OK, takže dáme prostě info, prostě je to taková čarodějnická Wikipedie. Easy peasy.
Okay. I certainly would have appreciated something like the field guide when I was. Jo, ona ho neměla, tak to jenom já mám. Tak to je hezký. Also train you to be alert to your surroundings. Okay. Do keep up. Jako já se snažím prostě, ale já běžet nemůžu. Proč mi nejde běžet? Ani kotrma se dělat nemůžu. Hele, Weasleyovic. The guide appears to have some information for you about that painting of poor Bolivia. Okay. Takže ten guide nám dá informace o tomhletom obrazu. Simply cast Revelio on it. Revelio. Okay, takže Revelio a aha, Chardin Buffalo. Okay, takže takhle my získáme informace a otevřeli jsme si náš guide, který teda nevím, escapem ho otevřeme. Okay. Tak, challenge zvládli jsme 1%, to jsme první level, tady máme jako výbavičku. Challenge. Okay, koukneme na ně. OK, takže prostě sbíračka, sbíráme všechno a máme za to odměny, skvělý. Tak, ale já se chci ještě podívat, kolik tady máme zlaťáků. Máme tady nějakou výbavu, gear, to jsou asi všechny věci, co my máme, v inventáři nemáme nic, OK. Máme tady někde zlaťásky, 246 zlaťásků dáme, panové, dobrý. Tak, a zatím nic moc asi neumíme, talenty nemáme, mapa. Oh. OK, a hezky. No, jdeme zatím něco málo zkusit tady z Weasleyovic učitelkou. Revelio. Takže budeme furt dělat Revelio. No jasně, koukám potom. Jako, radši bych běžel, strašně to trvá, holka. A můžu u každý obrázku tohle dělat? Ne, každý obrázek to nemá, nevadí. Tak, kočka. OK, co s kočkou? Co děláme s kočkou? O, překvapí. I když já mám radši psy. Jako, ale je to koťátko, já vím, že mám jít do školy, ale... No, tak se koukla se, jak já se kochám tady koťátkem. Počkej, nějaká truhlička? Ajajajajaj. 59 zlaťáků, to se tady tak válelo. Upsík, někomu to snad nebude chybět. Tak, tady nějaká studentka, ahoj. Tak, tady jsme... Dobrý je časování. Skvělá příležitost, jak používat tyhle ty plameny, dostat se sem rychleji na některá místa. OK. Mám otevřít mapu, tu jsme udělali, a mám najít centrální místnost. Jde to nějak se přibližovat? Počkat, co? OK, to já vím, ale... Sem mám jít, OK, sem. A jak já vím, library, greenhouse, center hall, to je ono? Center hall, tak. Asi jsme se tam teda teleportovali, super. Krátká načítačka, nějaký nápovědičky, na to nemáme vůbec čas, že samozřejmě. Tak zatím mi napište do komentářů. Oh my bože, nestihli jsme nic. Který je váš nejoblíbenější díl Harry Pottera? Jo, jestli knížka nebo film, je to jedno, ale který díl je váš nejoblíbenější? Moje upřímně jsou asi jako ty poslední, jo. Teda ten předposlední a poslední, to už je, jako nelíbilo se mi to, jak to natáčeli, ale taková pětka byla boží. Vůbec nevím teda, co tady říká paní Weasleyovic. To by mělo být všechno, takže umíme cestovat rychleji, takže takový checkpointičky trošičku. No můj bože, a budeme mít teďka hodinu proti černé magii. Oh, do prasinek budeme brzy. Jasně, my potřebujeme, že my vypadáme furt hrozně. Můžeš mi říct něco o mých hodinách, které mě čekají? Oh. OK, díky za radu, díky. Ronan, OK, takže profesor Ronan nás bude učit. OK. A co to prosím vás je, jakoby ochrana proti černé magii? Co? Můžete mi říct víc? OK. Takže budeme se učit, jak se bránit a proti zlu samozřejmě. OK. Všichni, kdo chtějí být aurorové, tak musí ovládat tohleto. OK. Oh, profesor Hackett nás tohle bude učit. Tak na to se těšíme. Nějaký kouzlička. Hogsmeade, víme, co je, nepotřebujeme to vidět. Díky, profesorko, to jsme slyšeli určitě. Aha. Tak, je to opravdu hodně, co toho musíš absolvovat za první den. Profesoři ti dají prostě úkoly mimo hodiny, abys prostě stihl všechno dostudovat.
I'd say Professor Fig succeeded in at least. Jo, Weasleyovi už tady jako říká a Fig, Fig nás naučil něco, co. Terribly vague as to the events preceding your arrival. Profesor Fig je trošičku nesvůj po tom, co nás napadlo ten drak. My suspicion is that there's more to the story than a search for belongings and an extended trip up to the castle. No, prostě ona chce teďka získat víc informací, jo? Jestli náhodou tam není něco víc, co jí třeba Fig neřekl. A my jsme si s Figem jasně řekli, že ani muk, jo? Máme prostě zacvaknutý, prostě zamčený pusy. Takže bohužel, myslím si, že tam víc informací jako není. Sakra. Jakoby Weasleyovic asi ví, že lžeme, ale my tady držíme s profesorem Figem. Yes. You seem to have provided our new 50. A ona nám asi moc nevěří. Okay. Ah, I'm afraid I can't take all the credit there, professor. They've a rare. No, prostě on zase tady chválí Figa, jak byl skvělý, ale samozřejmě. My jsme to zvládli většinou sami. Perfectly good boats and carriages to Hogwarts and you chose to fly in the path of a dragon. Okay, ona nás prozývá. Ona nás podezřívá, proč jsme nejeli lodí nebo vlakem jako všichni ostatní, ale proč jsme chtěli letět. Co si jako myslí? Hej, co si myslíš? Jak chlap z gangsterský chlap jako zdej z Londýna? Nenechám se rozhodit, hej. Já jsem na straně mýho bra Figa. Díky. Jasně, budu používat tu knížku. Hej, nech mě bejt. Nejsem prvák, tyjo, nech mě bejt. As I'll be using it to keep up to date on your progress. No jasně, budu ti všechno říkat. Jasně. Come find me in my classroom after you've attended both classes today, jako, and I'll explain more about those assignments I mentioned. Okay. Tak nás už aby nás pustila. Tak. Pokecáme tady s Figem, jestli jsme něco novýho jako nezjistili. Je to skvělý vás vidět. A tebe. Doufal jsem, že se potkáme. Předtím, než se ponoříš do studií. Tam něco letělo, viděli jste to? No, nic jsme jí neřekli. A to řekneme i Figovi. Ano, snažil jsem se všechno utajit. Jo, trošku si myslí. Že to není pravda. No, tam něco letí za ním, to chci. No, dobrý. Fik je rád, že jsme nic neřekli. Tak. No, že musíme být trošku. Tak, pojď, jdeme studovat, let's go, konec kecání, jo, už to docela trvá. No, jasně. Všechno mezi náma. As capable as you are, I believe the ability you possess obliges you to be well trained. No takže happily, you have the benefit of an exceptionally skilled team of witches and wizards to guide you. Takže se nám říct, že nás všichni budou držet za ručičku, ale nám pomůžou. Ježíš, pojďme už něco dělat. Jdete? Skočit? Jde to! Tak omlouvám se, že to trošičku trvalo, ale my teďka se jdem kouknout na mapu. A jdem si dát nějaký kvestíky. A máme teda kvestík. No, vím, Ježíš Maria. Tak máme. Okay. Rychle jsem chtěl. Já vím. Dobře. Zatím to pomáhá. Easy peasy. Jasně, máme plný den. Minimálně jednu hodinu do tohohle dílu ještě si jdeme. Budeme za panem Ollivandrem pro naší hůlku. I shall reach out when I have more information. Jasně. Až budeme mít víc informací, tak nám prostě řekne. Snaž se, dávej pozor a prostě připrav se na ty zkoušky. No, pohra. Tak. Já teda znovu se kouknu se na mapku. Kouknu se, co chci, takže charms. Takže budeme se učit Accio nebo Leviosa. Začneme Leviosou, což je vlastně první kouzlo, který se učili asi i v Bradavcí, hádám. OK. Tak. A otevřeli jsme nějaký. Cože, máme nějaký item? Jaký item? OK, mám být na hodinách, inventory. Co jsme dostali? Nic jsme nedostali. Tak já nevím. Jsem slepý, nevadí. Ale budeme brzy druhý level. Tak, podíme se teda.
Ještě jednou na ten quest. Ano, víme, side questy. Ale my chceme teďka se naučit Leviosa. Přesně jako v Harry Potterovi. A tamhle, ale tamhle vidím nějakou lítající věc. A tak to chci chytit. Tu asi chytit nemůžu, hádám. A možná jsem se nechal lehce. Co kdo to tady křičí? Hej, kdo to tady hrozně křičel? OK. My můžeme i tady s fontánkou si hrát. No, jestli tady to bude tím a tím tempem, tak... Hej, já chci chytit tamhle tu stránku. Ježiš, ne, jdem se učit. Jdeme se učit. Potřebujeme prostě umět kouzla, jo? Zatím umíme jenom střílet. Lumos a Revelio. Tak. Pustíte mě dál? Díky. Je tady nějaká mlha ošklivá. OK, ty se s náma nechceš bavit. Už jen 60 metrů. Tak, krása. Tak, jdeme teda do hodiny proti černé magii. Tak, 10 metrů. OK. Divný očička. Ahoj. Tak, jdeme tam. Tak. OK, takže... OK, takže oni už neduelují, super. Sebastian proti Lindrovi, Leandr, jiný jméno. To je všechno, co v sobě máš? Bombarda, hej, dobrý. Profesor Hackett. Možná by bylo lepší, kdybyste se prostě nesnažili rozstřílet na kousky. No jasně, teď nás poučuje tady o té lepce, ale to nás se zajímá. A náš tady drsňák s třema drápama je velice zaujatý, samozřejmě. No blablabla, pojď, jdeme se učit, chceme nějaký kouzlička. Jako je trochu blbý, že prostě oni jsou všichni napřed a už ty kouzla umí, ale... Doufám, že nám to nebude vadit. Teďka říkáš, že teďka se naučíme kouzlo, které mě zachránilo před smrtí. Několikrát prostě před nějakými smrtícími zloduchy. Levioso? Takže tohle kouzlo budeme používat na překvapení nepřátel, než na zvedání věcí. Super. Jasně, jednoduchý kouzlo, skvělý. Takže to budeme asi používat často, hada? Nebo co si pamatuju, asi jsem ho používal. OK, jdem trénovat. OK, let's go. Děcka nebyly moc nadšení. Na to, že měli bombarda a další takovéhle věci, tak jako neměli Levioso, jo? Jen to dělím trošku. Tak, my tady zkusíme tenhle ten pohyb. Nice, easy peasy, lemon squeezy. Tak. Umíme Levioso. Levioso. Tak. Švihnout a mávnout Leviosa. Ještě mi by tohle točně nešlo vyslovat. Není, pojďte zkusit něco většího. OK. A budeme zvedat psošku, jo? Nebo tady nějakého paňáka. OK. Jako je cool, jak čaruje bez toho, aniž by cokoliv řekla. To doufám, že taky budeme jednou umět. Tak. Let us begin with the basic cast. Tak. No, basic cast, to jsme zvládli. See how the damage affected your cast. No jasně, ona odrazila můj kód. Cast Levioso first, then the basic cast. Remember. Levioso. Dobře. Easy, to je easy. Takže budeme je zvedat prostě a... proždit. Velmi dobře, ale nejlepší... jak trénovat, je duelovat. Začneme s vámi dvoma. OK. OK. Sebastian, nebo je náš... kamarád? OK. My umíme Protego? Myslím, co to je stej. Takže, máme zkoušet... OK. Já jsem zapomněl, jak jsem udělal Protego. Jak jsem udělal Protego? Dečko. Já ho musím zvednout. OK, to jsem zvládl. Ale jak... kvéčkem jsem zapomněl. Tak, to jsme zvládli. Oho, Sebastiane. Sorry, kámo. Ještě na zemi dostaneš. Pum, pum. Protego. Levioso. Jo, nic lucky na tom nebylo. Už je mimo stůl. Nice. Trošičku machrujeme, ne? Nice. You give as good as you get. Na to, že to jako dělám poprvé, dost dobrý. OK, tohle asi nebude náš velký kamarád.
Tak. I put you on the spot and you rose. Dala jsem tě tady do této challenge a ty jsi to zvládl. Body pro Gryffindor. Díky. Glad to have the opportunity to practice. Díky, rád tímu pomůžu. We can expect great things from you. Takže nás chválí, díky. Tak jako jsem páťák, který začíná s jednotnými kouzly. Protože takže teďka jsme šikanovali tady nějakého malého studenta, nevypadalo na to co. My jako budeme útočit na temné čaroděje, jo, pochybuju. Dark Wizards jako, teď o nich nevíme. Ok, goblini možná. Ok, budu trénovat paní učitelko, budu. Mr. Sallow už by mi pomohl? No nevím, netvářil jsem moc pozitivně. Ok, ona se nám zase přihlásí. Počkejte si kdo? Jasně, my se můžeme bavit úplně s každým. Jasně, Everete. I'd hate to face Professor Hecate in a duel. OK, ta se bojí, že by měla duelovat s učitelkou. Co ty? Ano. No, díky, porazili jsme Sebastiana, který asi očividně umí kouzlit. Co ty? I'm not much for dueling. I prefer to keep things friendly. OK. Chce být kamaráda, se kouká tady do zrcadla, tak to nebudeme rušit. A tamhle máme Sebastiana. Rebellion. Je tady něco, co bych mohl ukrást? Oh, tam něco bylo. To chci. To, jak to dostanu? Nice, našli jsme to. Tak, dueling page, the large dragon skeleton that hangs in defense, jasně. Jasně, to je vlastně to, co nám říkala ta paní učitelka. Tady je zamčeno, ale tam bych se rád taky podíval. A už jsme skoro level 2, dámy a pánové, už jsme level 2 skoro. Tak, s vámi už jsem se bavil, ještě něco tady je? Akorát Sebastian. Nice work. Jasně, kámo, skvělá práce. Já jsem si to užíval. Ten duel byl vážně něco. Každý o tom bude vyprávět. No nevím, kámo. Trénování? A myslel jsem si, že jsem duelový expert. Nečekal jsem, že nový student bude tak dobrý s hůlkou. No, možná tohle nebyl tvůj první duel. Byl to můj první duel? Ale už jsme bojovali. Nebudem machrat prostě. Už jsem bojoval, kámo. Drsňák, jsme to fakt drsňák. Dlužíš mi ještě odvetu. What? Oh, právě nás zve do duelové organizace. Tak to já do toho jdu, kámo. Exkluzivní a... Excellent. To je prostě věc pro nás. OK, tak jsme se připojili. OK. No jasně, tak bude to trošku proti pravidlům, ale to nám vůbec nevadí. Jasně, tajná duelová prostě uskupení milu. OK. Jasně, nás nikdo nechytí. Díky, Sebastiane. OK, zatím se tady dělal men, kámoše. Zajímá mě, jestli... Už si to opravdu nepamatuju, když jsem to hrál před tím rokem. Jestli si můžu jako někoho naštvat, že mě jako bytostně nesnáší. Uvidíme. OK, vyzýváš mě na duel? OK. OK, jdeme duelovat. To bude asi poslední věc, kterou... Počkej, tady je nějaká... OK, zvládli jsme úkol. S tebou se ještě pokecám. Hej. Tak ty seš teda potvora. Máš štěstí, že tě neumím trefit. Tak, podle mě jsme udělali level up. Tady asi nic na sebe. O, 305 letáčků, dobrý. Já už jsem se zapomněl, jak jsem to. Questy, dobře, collections. A teď jsem byl level up, ne? Jak se, level, ok, tady nemůžeme nic dělat. Ale collections, guilds. OK, takže zatím nemůžeme nic moc vylepšovat, ale to asi nevadí. Ještě se teda koukneme, OK, to jsem nechtěl, koukneme se na mapu a koukneme se teda na questy, jestli náhodou nedáme jeden malinký duelíček, tak a na mapě by to mohlo být kde? To je docela daleko. OK, ale my se tam můžeme teleportovat tomu blíž. Teda doufám, že chápu tu mapu správně, že jsem se teďka neteleportoval jako dál, ale uvidíme. Tak a tím duelem závěrečným, kdy umíme samozřejmě dvě kouzla, bych to ukončil. Já doufám, že se vám tenhle ten díl líbí a že celkově
celkově prostě Harry Potter je zábava, kterou jste vyhráli a... ono se to líbilo? Co, mi jako zakazuje chodit, nebo co? Tak my chceme opustit naše koleje. Díky. Koukneme se, jestli tady nejsou nějaký zlaťásky, nic tady není. Je, Peeves! Ježiš, to je skvělá postava, která ve filmech bohužel nebyla, ale to nevadí. Tak a my teďka ještě dáme jeden duel a ukončíme to. Ty díly budou asi trošičku delší, no ale tak co naděláte. Tak. Tak, už nám chybí jenom kousek podle mě. Tak, vůbec nevím, co se tady děje, já si jdu prostě pro duel. Můžete otevřít dveře? To se jako tak dlouho načítali, jo? Si to nepamatuji, že by to tak trvalo. Okej. Okay. Co je tohle? To chci. Něco jsem udělal, vůbec nevím co. Revelio. Tak. Okej, okay. 80 expo, to se hodí. A našli jsme našeho tady kámoše. No to není on? Ne, ne, ne. Jo, to je ten náš kámoš, to je Sebastian, ne? Který nám poradil, že se máme jít. Ale my jdeme tady zbít tamhle toho frajera. Tak. Ještě se rychle koukneme, jestli tady nejsou nějaký zlaťáčky. Ajajaj, tamhle je truhlička. Ano, díky. Získali jsme Luxurious Cloak. OK. Super, takže se možná můžeme obléknout. A 48 zlaťáků. Sorry, trochu jsem vám to vybral a teď tady ještě zbušíme tohohle frajera. Lukasi, ještě ten malinký prdo. Sebastian mi o tobě řekl. Když se za tebe Sebastian zaručil, tak voda. Já pořádám turnaje. Jasně. Jo, je to na jen pozvání. Jo, ale musel si rozhodně udělat jako dojem na Sebastiana. OK, budem hodní. Jo, jsem rád, že tohle říkáš. Sebastian není špatný duelista. OK. Přijdeš? A já tě mačnu s dalším duelistou. OK, let's go. Jasně. Trošičku to zrychlíme. A jsme připraveni připojit se do vašeho klubu. OK, tak nás dal. OK, s partnerem. Já bych asi... Jo, ne, prostě to ukončíme tím duelem. Jsem docela zvědavý, jak to bude fungovat na tom hard, jako na hard úroveň, protože... OK, takže 2-1 nebo 2-2? Ježiš, ty seš ale zloun. OK, já jsem jmenuji Sebastian, takže je to můj buddy. OK. OK. Bylo docela vtipný, že jsem použil Lumos. Hej, jsme docela frajeři. Pojď. Krásný. Jsme docela dobří. Ježiš, ta už je úplně hotová. Leviosa, pum. Tak. Úskok. Pojď, zvedni. Zvedni. OK, sebe. Teď už ji rozsekáme. Jo, on tam dával jiný pecky. OK, Lumos nebyl úplně nejlepší kouzlo. Ale máme první vyhraný duel. Krása. No, oni si můžou sázet na tyhle questy. Nice. Skvělá práce. Sebastian se o tobě nepletl. OK. Můžu být šampionem. Skvělý. OK, takže máme první duel vyhraný. Umíme jedno kouzlo. A dvě takový malinký. A naučili jsme se Leviosa. Super, to už můžeme používat. Jasně, Lukane. Lukane, já jsem se Lukas. OK. Lukan Bratleby. Zajímavé jméno. Tak. Jasně, přijdeme. A máme tady splněný quest. A s pohledem tady na krásné hodiny se s vámi tady rozloučím. Já vám děkuji za pozornost. Doufám, že jste si tento druhý díl užili stejně jako ten první. Pokud jste první neviděli, tak rozhodně na něj mrkněte, protože tam bylo hodně věcí. Hodně věcí, hodně umírání, drak, lítání, vraždění. No, prostě klasika Harry Potter. Tak, mějte se hezky. Čauko.